Do dalšího rozhovoru pro naše klubové stránky jsem si pozval dalšího člena vedení, sportovního ředitele Františka Šajna. Franto, víte? Mare, čau. A my se dostaneme k samotnému rozhovoru, tak my stojíme společně s Franto v nově zrekonstruované kabině Amstor. Tato kabina byla zrekonstruovaná v rámci celkové rekonstrukce našeho zázemí. Tak pojďme se podívat, jak to u nás v Bohuncích vypadá. Jak vlastně jde dohromady tyhle dvě věci, tedy být sportním ředitelem a zároveň členem Amstoru?
No, tak dívej, je to úplně jednoduchý. No, vlastně, ono to vlastně by to nešlo, kdyby tady nebyla taková parta, jaká je. No. Vlastně první, co pan Němec říkal, pojď k nám, je tady super parta. Já vždycky jsem říkal, jo, ty party jsou, všichni říkají, jak je super parta, ale já jsem si to opravdu vyzkoušel a ta pravda je tady neskutečná. Vy jste tady na tým asi to tady budovali nějaký pátek a myslím si, že se to ještě posunulo o něco dál. A dneska můžu sám potvrdit, že ta parta tady je skvělá. Jsme tady pohromadě už, co já tady jsem, 2,5 roku a myslím si, že se to den od dne jako ještě utužuje. To znamená, že ty funkce, které já jsem tady jako zastal, jako je trenér, jako je tady pomáhat panu předsedovi s kolem klubu, ještě hrát do toho, tak to bylo hrozně složitý, respektive je to složitý, protože není to úplně jednoduchý, aby to kabina tolerovala, ale vzhledem tomu, že jsme opravdu jako tým a kamarádi, můžu si to říct, že jsme kamarádi, protože spolu trávíme spoustu volného času i mimo fotbal, tak se to zvládlo super, ale to je jenom díky kabině a díky těm lidem, protože myslím si, že v jiných klubech by se to tak netolerovalo, ale bylo to asi, dělali jsme to hlavně pro ten klub a to se nám vrací a já jsem za to nesmírně rád. A v čem vlastně spočívala tvoje role sportovního ředitele? Tak spočívám. Taková role tady nebyla, tady se to dělalo tak, že každý děláme něco a hlavně to nějak uděláme to s nejlepším svědomím. Vlastně od příchodu Luboše Kalovy jsme si ty práce rozdělili. To se vlastně stalo v létě, kdy on mě oslovil, jestli by tady, že by se mu tady líbilo, že se mu líbí, jak funguje a věci co si. To znamená, že jsme to spojili, já jsem to nesmírně rád, protože s ním to dostalo takový jiný náboj, my jsme si ty práce mohli rozdělit a já se věnuji opravdu jenom tomu chodu toho klubu, jako co sportovní stránky týče. To znamená, že řešíme s trenérama plány, řešíme tréninky, s trenérem Ačka řešíme taky na tréninkovou náplň, jo, kdy budeme trénovat, jak budeme trénovat, s kým budeme hrát. No tak to je taková moje teďka jako nejdůležitější práce, co se týče skrze celý klub, tady tohle se jako sjednotit. No. A co se týče žáků a přípravy, tak mám prodlouženou ruku. Vlastně Marka Střištíka, což je i naše poslední A týmu, který funguje full time v Bohnicích a musím říct, že to je super spolupráce. Posílá mě jednodenní reporty, jak děti trénují, jaká byla účast a tak dále. Tak dále. A teď mám proto jednu velice těžkou otázku, ale která určitě všichni zajímá. Jaké jsou sportovní cíle pro Bohnice do budoucna? Tak sportovní cíle, já vždycky říkám, že potřeba si dávat i nejvyšší. Jak sám víš, tak jsem trošku vítězný typ, což se ukazuje v každé hře, co hrajeme a nerad prohrávám. Tohle chci přenést i do klubu, což se, co se týče Ačka, myslím, trošku projevuje a chci to posunout dál. Jsou takové nové návyky, že není důležité vyhrát, ale hlavně, aby děti z toho měly radost. OK, mějme radost, ale myslím, že s tou výhrou je to ještě větší radost. To znamená, chceme dostat do dětí tyto věci, chceme, aby jsme tady vychovali nějaký slušný sportovce, aby děti byly vychovaní, aby sem rádi chodili, no a samozřejmě postupy, no. Rádi bychom postupili s Ačkem a teď momentálně vlastně i žáci jsou na postu, takže to je takový cíl. Já doufám, že se to celý rozjede a tyhle dva cíle si splníme. No bohužel se nacházíme v těžké době, a tak kdyby jsme mohli něco zkázat našim fanouškům anebo našim trenérům, hráčkám a hráčům, co by to bylo? Tak hlavně zdraví, to je jedna věc, 100% buďte trpěliví, buďte děti, ať sportují, jestli doma, nebo venku, nebo s kamarádama, ale počkejme na to, až nás pustí a můžeme se tomu věnovat naplno. A já hrozně se těším na to, až budu chodit na stadion a to hřiště bude plný a můžeme opravdu dělat to, co nás baví, a to je fotbal. Franto, děkuji moc za rozhovor a už příště se podíváme do zákulisí Amspa, když si pozvu k rozhovoru trenéra Amspa, Zdeňka Bartyše.